Tak a jestli Sedlčany byli favoriti, tak i SDH Dešná určitě má na to, aby dneska tady předvedla útok na bednu. Budíkovicích před týdnem 17.36, podle Sokolí 17.68 druhé místo, Starči 18.02 druhé místo, znají to tady velmi dobře, tradiční účastní. Takže 15-12 stačí jenom na čtvrté místo, bohužel kluci o pár setinek